Sebevědomí nezačíná ve skříni, ale dobrým outfitem. Dneska jsem si pro vás připravila široké kalhoty od značky Tuci a kalhoty jsou z Lyocelu plus bundička, která je také z Lyocelu. Přes kalhoty jsem si dala dlouhou košili, kterou jsem si zde uvázala a pod košili jsem si vzala tílko. Tato kombinace se dá i různě obměnit a já vám teď ukážu, jaké jsou možnosti. Košili, která je takto dlouhá, když si ji rozepneme, můžeme si ji takto uvázat a trošičku nám skryje zadeček. Přes tu košili jsem dala tuto bundičku. Bundička je propínací na zip a co se mi u ní líbí. A zde zip na rukávech, falešný zip. A je to takový designový pěkný prvek. A pak, když si tohleto všechno sundám, zůstane mi jenom tílko a široké kalhoty, můžu dát přes ně šaty. A šaty propnu a bude to jako dlouhý trenčkot. Už jsem vám jednou ukazovala. Tyto kombinace vypadají velice hezky, svěže a myslím si, že tím zaujmete. Doplnila jsem obuví od značky Pas. Obuv je perforovaná a velmi pohodlná na došlap. Tyto nádherné skvosty najdete na našich webových stránkách obuvleda.cz a neváhejte, aby na vás byla ta vaše správná velikost. Something you call love, but confess you've been a messin' where you shouldn't have been a messin'.